Dobrý den všem. Dnes vás chci pozvat k přečtení nového článku na webu Život bez hranic s názvem Restart života, změňte své výchozí nastavení. O změně návyků už toho bylo napsáno až moc. Cokoliv, co byste chtěli vědět o tom, jak změnit návyky, lze během sekundy rychle najít na Google. Nejsem zde, abych omílal znovu tohle téma, nicméně chci psát o konkrétním zvyku, na kterém jsem začal nedávno pracovat. My všichni máme v našich životech automatické reakce, které jsme bez přemýšlení převzali. Kolik z vašich výchozích reakcí ovlivňuje váš život pozitivním způsobem? Výchozí reakce mohou být velmi destruktivní, pokud nejsou nastaveny tak, aby vám pomohly. Není žádný důvod k tomu, aby byly negativní. Ve skutečnosti ovládnutí a změna výchozích reakcí k lepšímu je jednou z nejsilnějších věcí, které můžete udělat pro trvalou pozitivní změnu ve svém životě. Chcete-li se dozvědět více, klikněte na odkaz pod videem. Nezapomeňte také článek sdílet se svými přáteli. Pěkný den!